Mr. Fu, všichni ho asi známe, jako předešlou strážce Mirákul, ale vlastně dokážeme si představit, kdo to přesně byl, nebo zda díky tomu, když byl strážce, tak se dožívá tak velkého staletého věku. Já jsem Martin a vítejte u nového videa. Dnes vám tu uvedu příběh Mistra Fu, jak se stal strážcem Mirákul a zda to bylo oficiálně nehledě na tolik, kolik mu přesně bylo a jak to, že se dožívá tak vysokého věku. Všechny tyto informace, co vám tu uvedu, jsou z 16. epizody 3. série s názvem Feast a já to nebudu otálet a jdeme na video. Jako malý chlapec vzat do chrámu strážců a byl připraven na výcvik, aby se stal strážcem Mirákul. Mr. Fu, tehdy znám pod jménem Wang Fu, nenáviděl tenhle nový život, aby jednou byl onen strážce. Na chrámu v té době, což bylo teda před 170 něco lety, klízel namísto toho, aby si hrál s vrstevníky stejného věku, včetně být s vlastní rodinou, ale dostal možnost hlídat kouzelnou skřínku Mirákul v podobě jednoho dne, z touhy nudy a i vlastního hladu. Si Fu vzal skřínku a vzal paví Mirákulům a stvořil Senty příšeru, která by mu měla přinést něco k jídlu, avšak touha po hladu byla tak velká, že stvořením této bytosti, tedy žrouta, přelívala nenasytná hladovost. A vlastně i to způsobilo, že tato Senty příšera byla stvořena a smíchaná s pocitama, tak neuposlechla rozkazy od Fua a z toho důvodu byl chrám strážců zničen a všechny ostatní magické Mirákula byly zničeny nebo ztraceny. Fu dokázal zachránit jen skřínku z Mirákul, která nám jsou známa, ale při tomto incidentu ztratil paví a motýlí Mirákulům a Fu neboli Mr. Fu je nemohl najít. S vlastní hanbou z toho, co se stalo, odešel do Paříže, aby žil tajně pod jinou identitou a přitom čekal na vyvolené, kterým předá Mirákula, pokud by se ony ztracené Mirákula, páva a motýla vrátili. Příběh poté je nám už vlastně znám, ale kolik je vlastně Wang Fuovi, neboli Mistru Fu? Podle všech informací je mu okolo 170 let. Taky nám to alespoň uváděno, ale vlastně proč se dožívá tak vysokého věku? No a s tím přichází i má teorie, kdy se tedy volili strážce Mirákul, dle mého názoru se volili na základě výjimečnosti a vyvolenosti. A tím, že Wang Fu neboli Mr. Fu splňoval všechny podmínky a vlastně díky tomu daný strážce se dožívá tak vysokého věku, jako je nebeský strážce. Dále tu pro vás mám takovou zajímavost. Chrám, který Fu zničil před dávnými roky, byl zničen, tak s poražením Feasta chrám se vrátil společně s tím, co snědl, včetně všech mnichů a strážců. To nám bylo uvedeno ke konci 16. epizody 3. série. Ale co jste možná nevěděli, tak v 6. epizodě 4. řady Furious Fu se objevil nový strážce Mirákul, kterým byl Su Hen, tedy nebeský strážce. A je vlastně docela hodně pravděpodobné, že potom, co se chrám navrátil po tolika dekádách let, je Su Hen v moderním světě poprvé, protože jeho reakce byla jasná v této epizodě, což i nasvědčuje fakt, díky tomu, co bylo uvedeno v 16. epizodě, tedy poražením Feasta, se navrátili právě všichni mistři, kteří byli ztraceni. A ve speciální epizodě New York nám také byl představen nový strážce, což je další strážce z tohoto chrámu. To jsem ale odbočil mimo téma Mistra Fu. No a jaký máte na to všechno názor vy? Líbil se vám příběh i teorie? No budu rád, když mi k tomu napíšete váš názor. Ale i další věci. Mr. Fu měl za hlavní Mirákulum to želví. Důvod byl prostý, aby před útoky byl chráněný právě magickým štítem, co se nám také uvedlo ve finální epizodě 3. série. Jelikož se vzdal možnosti být strážce, ztratil paměť nebo spíše to, co má společného s Mirákuli. A to by bylo pro dnešní video o Mistru Fu všechno. Jsem tak strašně rád, že jsme došli až sem. Budu rád za váš komentář a pokud zvážíte odběr, jelikož se raketově blížíme k 6000 odběratelů. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.